Duris! Duris! Pevni se v těch soubojích, ale! Pojď, dej Miške, dej! Kory, pojď! Jo. Vysaď! Souboj, souboj, souboj! Jo! Pojď, pojď, pojď! Pojďte ven, koli! Radíme, jde zpátky! Chůzi jdete! Dobrá. Vyměňte se, Karlo, vyměňte se, běž! Kdybychom tady byli do večera. Pojď věď! Tak jdeš, daj! Dopr to, Jiří! Vezmej tu! Pěnáci! Dobře! Ano!